Dobrý den. Vy už se s nima znáte? Tak já vám musím říct všechny, že asi se teda... Počkejte. Já vám chci něco říct, že jako ty děti si to ráno vzali to po naučení. A já jsem se ptala paní učitele a oni řekli, že by to bylo. Tak dáme pryč. Ale my vám chceme zaspívat, aby se z toho tam nezapomněli. Tak my vám zaspíváme, paní Pilařová. Tak, děti, čertíci, my bohužel tady nemáme pro vás židli. Ale jestli pospojíte. Já to mám klidu. Ježi, to je nějaký divný, co to. Mě se tady splašil ten, jsem tě říct vysavač. Děti, Mikuláši, jo. Nebyl Filip.
Co to jsi mu dělali? Já to jsem čert. Co je mě to si? Tady je věc a drátky a temperky. No, jo. Na vyrábění. No dobrý, děti, tak jste to viděli.